Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná i plný kruh. Začneme prvním cvičením a vy již čtete zadání, které zní, jasný, přečti řádky. Jsou zde dva řádky, vy máte připravenou záložku, kterou si podložíte první řádek nebo máte bílou pastelku kterou si ukážete na začátek prvního řádku a společně oba dva řádky přečteme. Jdeme na to. I A I U I E O, druhý řádek, M, i L O P I S E I M Výborně. Nyní si přerušte video a celé cvičení ještě přečtěte samostatně prosím. Děkuji. Takže jste oba dva řádky přečetli ještě alespoň jednou pro kontrolu. Znovu i a i u i e o m i l E, I, M. Výborně. A ještě. Jdeme trošku procvičovat pomocí interaktivního cvičení a troufneme si na rychlost 3. Jdeme na to. I, A, I, U, i E. Ma. I. L O. P. I. S E. I. Ma. I výborně, tak to by stačilo. Myslím si, že jste důkladně procvičili toto cvičení, no a můžete ho někomu určitě ještě přečíst.